Tak ještě jednou dobrý den naši čtenáři a sledovatele našeho videokanálu. Stojíme před okresním soudem v Kladně. Blíží se pomalu poledne a okresní soud jsme právě opustili. Chtěli jsme tady mluvit s trestním místopředsedou panem Poštolkou. Ten tady sice je, ale tvrdí, že je natolik zaneprázdněn, že teda se nám nemůže věnovat ani 5 minut. Já jsem po něm v podstatě chtěl jenom odpovědi na 2 otázky, takže déle než 10 minut bychom ho rozhodně nezdržovali. Ale neuvolnil se nebo prostě s náma nechtěl mluvit, a to přesto, že dneska je středa a to je teda i podle zdejšího soudu úřední den, ovšem jak nám zdůraznili po předchozím objednání. Nebyla tady ani předsedkyně soudu, ta je prý u lékaře, takže jsme jenom sepsali písemně záznam v kanceláři předsedkyně soudu. No a šlo nám tady v podstatě o 2 věci. Za prvé o to, proč nejsou vyvozovány žádné kárné důsledky vůči soudkyni Hauptmannové, která prokazatelně 5 měsíců nevydala zatykač po podlení neuposlechnutí platné výzvy k nástupu trestu. Běžná praxe všude u všech soudů je taková, že pokud odsouzený nenastoupí do 1-2 dnů po uplynutí toho data, tak se na něj vydává zatýkač a buď to se teda zatkne doma a odveze se do věznice, anebo se po něm vyhlásí pátrání. Zdejší soud, konkrétně tahle soudkyně, 5 měsíců nedělala nic. Já osobně dobře vím samozřejmě, proč to nedělala, protože si vůbec svým rozsudkem nebyla jistá. Domnívala se spolu se mnou, že pravděpodobně nejvyšší soud ten rozsudek zruší a nechtěla mít potom průšvih z toho, že já už v té době ten trest budu mít odsezený, protože ten trest tehdy po započtení předchozích trestů, na které vůbec žádné rozsudky nebyly, vycházel na 3,5 měsíce. A 3,5 měsíce to je rozhodně dřív, než nejvyšší soud se vůbec dostane k vyřízení dovolání. Takže paní soudkyně čekala na rozhodnutí nejvyššího soudu stejně jako já. A zatímco jí to prošlo, respektive podle vyjádření zdejšího soudu nebo vedení zdejšího soudu je to naprosto v pořádku, tak já jsem za tutéž činnost dostal 6 měsíců nepodmíněně. A to ještě teda zdůrazňuju, že já nejsem soudce, nejsem předseda senátu, takže pro mě odpadají přitěžující okolnosti, že bych se toho dopustil jako úřední osoba při výkonu své funkce, to za prvé. A za druhé, a to hlavně, já jsem tu výzvu od samého počátku měl za neplatnou a důrazně jsem na to upozornil, protože nebyla podepsaná předsedkyní senátu a nikdo jiný než předseda senátu takovou výzvu nemůže vystavit. O tom trestní řád jednoznačně a jasně hovoří. Předsedkyně senátu místo, aby to teda podepsala a poslala mi ji zpátky, tak si hrála na uraženou a chytrou, protože přece nebude nějaký laik poučovat. Opravenou výzvu mi neposlala nikdy. No a já jsem teda logicky nenastoupil. Takže ona 5 měsíců čekala, co udělá nejvyšší soud. A když nejvyšší soud si vyžádal zprávu z Bulovky o tom, jestli jsem byl schopen se zúčastnit odvolacího jednání, a podle jejich názoru z té zprávy vyplynulo, že byl, tak zřejmě dal pokyn zdejšímu soudu v tom směru, že dovolání pozitivně vyřízeno nebude. No a soudkyně se konečně odhodlala k tomu, aby vydala zatýkač. Když si na to stěžovali místní občané, jak je možné, že 5 měsíců po neuposlechnutí výzvy není daná osoba zatčena nebo není na ní vydán zatýkač, tak místopředseda soudu pan Poštolka zdůrazňoval ve své odpovědi, že se jednalo o osobu, která není vůbec nebezpečná, která se neskrývá, u které nebyl předpoklad, že by dále páchala nějakou trestnou činnost. Jestliže tohle je pravda, jestliže tohle vezmeme za bernou minci, já si osobně teda myslím, že to samozřejmě pravda je, pak je otázka, proč mě soud zavírá nepodmíněně, proč mě neustále dokola odsuzuje k nepodmíněným trestům za skutky, které evidentně nevydají ani na přestupek, což je v tomto případě pohrdání soudem, které evidentně nesplňovalo základní požadavky trestního řádu na spáchání trestného činu. Takže jsme se toho moc nedozvěděli, zatímco na státním zastupitelství ta Nina Brozová aspoň vyšla ven, ale vysvětlit nám nedokázala nic, jenom to, že prostě nikoho stíhat nebude, nikoho z justičních osob samozřejmě, tak tady neměl nikdo odvahu se před tu kameru postavit a něco nám odpovědět, takže jsme sepsali, co jsme k tomu teda sepsat chtěli. Tu stížnost jsme tady podali a počkáme na její vyřízení, ale v praxi se tím snažíme dokumentovat, nebo tím dokumentujeme, že tady evidentně soudy si dělají, co chtějí. Zákony platí pro všechny ostatní, jenom ne pro ně. A pokud se jich někdo začne dovolávat, tak je jejich úhlavním nepřítelem číslo 1 a zavírá se pořád dokola, evidentně bezdůvodně nebo z vykonstruovaných a smyšlených důvodů, podle kterých, kdyby měli být stíháni oni sami, tak jenom vykulí oči a zůstanou prostě s otevřenou pusou zírat, co to po nich kdo chce, jak je možné za takovéto skutky nebo za takovouto činnost někoho trestně stíhat nebo vůbec jenom podezřívat. Ale u mě je to samozřejmě normální, protože já jsem jejich třídní nepřítel. Takže
Tolik v podstatě dneska z Kladna, uvidíme, co nám odpoví. Písemné podklady samozřejmě zveřejníme k této reportáži rovněž a pojedeme se ještě zeptat na Krajský soud v Praze, proč takovou dobu nic nedělá a zejména nevyřizuje stížnosti, které tam byly podány. Je tam nový pan předseda soudu a zatím se teda ještě nezmohl ani v zákonné lhůtě, ani na formální odpověď, takže se tam pojedeme podívat.